Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se dnes podíváme na nově představené hodinky od Samsungu Gear Fit 2. Podíváme se nejdřív na hodinky jako takové. Jak si můžete všimnout, na první pohled hodinky vypadají designově velmi pěkně a jsou hodně podobné první generaci. První generace, když to je mu z osobní stránky, protože hodinky už mám od středy, tedy nějakých pár dnů, tak první generace mi seděla na ruce mnohem lépe, nebo o něco lépe, než tahle ta druhá generace, jelikož u druhé generace nejde sundávat celý takový ten hřemínek, jako jste byli zvyklí třeba u té první generace právě, který držel vlastně ten modul v sobě. Tady je to na takové pacičky, které vlastně rozšířují ty hodinky takhle do strany a díky tomu se na ruce drží hůř, nebo sedí takhle, hůř než ta první generace. Samozřejmě pásky jdou vyměnit. Zde si můžete všimnout, že já mám pásek L. Prodávají se i tyto hodinky s páskem XL. Kdo má větší ruku, tak určitě doporučuji pořídit ten větší pásek z XL, i když tenhle L pásek je pro mnoho lidí určitě dostatečný. Tady máte i také měřítko přímo od Samsungu na krabičce, kde vlastně přiložíte takhle ruku a můžete si změřit, jak vlastně velký pásek si máte koupit. Takže je dobré to vyzkoušete takhle v obchodě, než přímo si to koupit z internetu a pak vám to takhle přijde domů a vy zjistíte vlastně, že máte v mnohem větší ruku a elkový pásek by vám nemusel stačit. Co nalezneme v balení? Tak jelikož hodinky stojí hned na úvod, jak zmíním, 5000 korun, tak Samsung docela výrazně šetřil, protože v balení naleznete už pouze jenom rychlou příručku a takovouto nabíječku. Zde hodinky takhle můžete jenom přiložit a oni na magnet. Není to jak u Motorola, 360 nebo Moto 360 je vlastně, tam je bezdrátově tady jsou takové sponky které to přichytnou hodinka můžete dát jak z levé strany tak i z pravé protože jak můžete vidět ten modul má ty sponky čtyři i když hodinky mají jenom dvě takže to je, je úplně jedno jestli hodinky dáte těma tlačítkama nahoru anebo dolů ale zásadní věc, co u tohoto modulu nabíjecího chybí, je samotná nabíječka, která se vlastně strechá do zásuvky neboli adaptér. To už musíte mít svoji. Což bych osobně takhle u hodinek za 5000 neočekával, že by Samsung ten adaptér vlastně nedoplnil a dává vám jenom takový modul na dobíjení a vy musíte mít vlastní adaptér. Klidně si ho můžete teda vzít z telefonu a nebo si ho můžete dokoupit, protože když budete dobíjet hodinky, i telefon zároveň, tak musíte mít adaptéry dva. Hodinky hned takhle zmíním, vydrží nějaké 3-4 dny, záleží na provozu používání. Hodinky mají vestavěný GPS modul, Wi-Fi nově, to se liší od té první generace. Jinak hodinky vlastně od té první generace se nikam dál neposunuly. Jsou vlastně jenom vylepšené o ten wi modul, GPS modul, a potom mají tu automatickou detekci sportu. Jinak se vlastně ničím takhle o té první generace neliší, jenom takhle mírně tím designem, a že máte takhle nové funkce. Tady on to bude měřit dokonce podlaží, jak vysoko stoupáte, nebo kolik jste ušli schodů zde máte notifikace hned z levé strany pak spálené kalorie tady zde si vlastně můžete takhle vybírat vaši aktivitu běh, chůzi, turistiku hodinky to automaticky poznají sami kterou aktivitu vlastně vykonáváte jestli jedete na rotopedu nebo na běžeckým pásu jestli cvičíte výpady nebo zkracovačky. To hodinky všechno takhle poznají. Co vlastně děláte? Je tady docela škoda, že ten, kdo vlastně chodí cvičit, tak zde nemáte možnosti více na výběr a potom musí zmáčknout jiné cvičení, pokud by třeba cvičil triceps nebo biceps, což vlastně třeba ta s aplikace od celého Samsungu má v sobě vestavěné, že si to tam můžete vybrat, tak hodinky bohužel vám tohle co na výběr nedají a musíte tam maximálně zakliknout to jiné cvičení. Zde si můžete všimnout, že i ta poloha, tedy když jdete na kole, tak se automaticky zapíná, nebo i když třeba běháte nebo chodíte. Samozřejmě u kroků ta GPSka neběží pořád, můžete si jenom vy sami zapnout. Tak jenom to počítá kroky tep srdce samozřejmě nesmí chybět. Tak tady máte vypité sklenice, kolik jste si dali kávy a tady máte novou funkci vlastně ze s přáteli. Kde vlastně si vyberete přátele, které máte v seznamu a zde vám bude vybíhat také oznámení, který z z vašich přátel vlastně udělal danou aktivitu lépe než vy jinak hodinky oproti té první generaci opravdu nic zajímavého takhle nepřináší zde si můžete takhle v stisku dalším vybrat ciferníky je jich tady úplná spousta, případně se ještě další můžete stáhnout přímo z obchodu od Samsungu hodinky mají taky barometr samozřejmě jsou voděodolné Splňují certifikaci IP68, tudíž je můžete ponořit do 1,5 metru po dobu půl hodiny. Což vlastně první generace měla certifikaci IP67 a mohli jste ponořit do 1 metru také na půl hodiny. Tady máte o půl metru vlastně navíc. Když se podíváme tady k srovnání na tu první generaci, tak si můžete všimnout, že druhá generace je o kousíček přece jenom tenčí. Ale jak říkám, tady u první generace šel ten pásek vlastně celý odendat. Tudíž vlastně, když si ty hodinky takhle vemete, tak je můžete přitlačit k ruce úplně a sedí na ruce o něco lépe, než tahle zmíněná druhá generace, kde vlastně to zmáčnou úplně nemůžete k ruce přitisnout díky těmto pacičkám, které drží pásek. U první generace, co se vytýkalo takhle na fórech, byl tento řemínek. Jo, jestli náhodou neupadne, nebo nevyskočí vám takhle z té západky. Mně za dobu dvou let se mi to nikdy nestalo, že by se hodinky samozřejmě odeply a nikde mi spadly. Přesto Samsung radši u druhé generace, jak si můžete zde všimnout, udělal ten pásek o něco věrohodnější, aby vám hodinky nevypadly, protože takhle prohlíknete naskrz a pak tu danou sponku vlastně přicvaknete a hodinky drží pevněji na ruce nebo jakým jistějším dojmem, že vlastně nemůžete ztratit jako u té první generace. Jinak co se týče toho daného systému, na kterém hodinky běží, tak je to Tizen ve verzi je to o něco lepší systém, než je měla ta první generace hodinek, protože ta druhá generace je vlastně podporovaná s Android zařízením ve verzi 4.4 a vyšší, takže vlastně s kterýmkoliv telefonem, co má Android 4.4 a vyšší, ty hodinky můžete spárovat. Což vlastně u první generace nešlo. Museli jste maximálně jedině tu Samsung aplikaci naprogramovat pro daný typ telefonu, ale ani tak se první generace hodinek nesepárovala s aplikací s Health. což vlastně druhá generace v pořádku umí. A nemusíte mít tedy o to strach. Samozřejmě hodinky mají notifikace, že vás upozorní třeba na přijaté zprávy z Messengeru, z Facebooku, z Twitteru, volání, záleží opravdu takhle na vás, jo, který notifikace budete chtít přijímat do daných hodinek. Pokud by vás zajímala výdrž baterie u GPS, tak odhady je to takový, že to vydrží nějaké 3-4 hodiny. Protože ještě nemám pořádně odzkoušeno, za dlouho se baterie by na tu GPS mohla vybít, ale jenom tak odhadem, co jsem takhle tu GPS zkoušel, tak to vydrží nějaké ty 3-4 hodiny. Třeba to vydrží o něco déle, ale počítejte aspoň s těmi třema hodinami že to opravdu vydrží. Zde máme připojení, aby jsme se ujistili, jak můžete vidět. Tady máte Wi-Fi, když si ji zapneme, tak hodinky vlastně po odpojení telefonu budou hledat Wi-Fi. Ta Wi-Fi tady neslouží na to, abyste tady mohli brouzdat po internetu. Tady vlastně žádný internetový prohlížeč ani není, ale Wi-Fi tady slouží jenom ke spárování s telefonem když telefon budete mít třeba někde doma, tak aby vlastně mohli odeslat data takhle do vašeho telefonu přes Wi-Fi. Jinak vlastně k ničemu jinému ta Wi-Fi tady nakonec neslouží. Tady máte upozornění přes Bluetooth a danou polohu, kterou zase vlastně můžete vypínat nebo zapínat. Zamknou obrazovku, úsporný režim, kterým vlastně ušetříte plno energie, ale zase se vypnou všechny notifikace hodinky vlastně budou jenom vám ukazovat hlavně ten čas a nebudou vám měřit tep. Tep srdce tady funguje automaticky, že hodinky sami vám ten tep srdce měří. Samozřejmě jde to pro úsporu energie zase vypnout, protože tep srdce měří vlastně, když jste v klidu, což je tak zhruba jednou za hodinu. Pro někoho to může být zbytečná věc, pro někoho zase ne, protože potom vidí průměr za celý den, jak vlastně měl ten tep srdce. Já i když ten tep srdce také mám zapnutý, tak hodinky bez problému mi vydrží ty tři dny. Když zapnu GPS ku presédu, proje třeba na kole, nebo si zaběhat, tak i ty dva dny v pohodě pořád hodinky ustojí a není s nima problém třeba jako s Apple Watch, které s chutí udělají opravdu jenom jeden den, což vlastně není nic moc dávat hodinky každý den na nabíječku byl bych rád osobně, kdyby hodinky vydržely aspoň týden, ale bohužel s těma to funkcema se toho asi jen tak nedočkáme, pokud se nevymyslí nějaké lepší baterie nebo do takového malinkého těla vměstnat nějak silnější baterii, která je zde jenom 200 mAh. Tak tohle to by bylo z dnešního videopohledu. Vše, pokud vás napadá nějaký dotaz směřovaný na tyto hodinky, GearFit 2, které stojí bezmála 5000 korun, můžete si je už zakoupit dneska. Jsou v obchodech, třeba Alzata je má, odkud je mám koupené já, jsou v takovémto černém nebo šedém provedení, pokud se dělají ještě v růžovém, to se spíš hodí pro dámy, a nebo ještě v modrém provedení. Otázka zní, jestli Samsung bude dělat i jiné varianty, třeba v oranžové barvě nebo v zelené, to ostatně musíme už nechat na Samsungu, jestli se pro něco takového rozhodne nebo ne. Ale opravdu hlavně je teď na vás zvážení, kdo má tuhle první generaci Gear Fit, také jestli mu stojí za to vyměnit za Gear Fit 2. Protože Gear Fit 2 vlastně opravdu oproti té první generaci mají GPS a tu aktivitu že měří automaticky, že nemusíte vždycky volit, když třeba dáte chůzi nebo běh, tak GearFit 2 vám to tady navolí automaticky. A zmíněná třetí funkce ta Wi-Fi. Myslím si, že není až tak podstatná, ji tady nějak zmiňovat, protože ta opravdu slouží jenom, aby mohla odeslat data do telefonu, když ho nemáte u sebe. Jinak přenos dat slouží přes Bluetooth. Tak tohle je z, z mého videopohledu takhle všechno. Pokud máte nějaký dotaz, směřujte ho do komentářů. Já vám děkuji za shlednutí mého videa a mějte se krásně. Ahoj!